Takže zdravím lidi, dneska si zahrajeme Tower Defense a jdeme krásně asi dávat play a jdeme dáme si tam solíčko, protože přece jenom zbývají mi 2 levely do level 100, takže budu mít konečně helikopteru, to dočkám, takže to je dobrý jakože. Asi bych mohl vypnout to teďka, neboli zrychlit to prostě, no. Tak, jdeme na to. Dáme asi, jo, Sky Islands, ty jsou dobrý, to je mega dobrá mapa, doporučuji. 1 hvězdičkový, nebo 2 hvězdičkový, nejlépe, za mě nejlépe 2 hvězdičkový, protože nejvíc hraju, ale to je jedno. Tak, dám takhle, tak, koupím takhle ticket a jdeme na to. Takže dneska budeme na tady jenom Tower Defense, tentokrát dám, nevím ještě, jak dlouho to bude trvat, ale to je jedno, je to prostě o tom, jestli se budou lidi dívat, se budete dívat a bude vás to bavit, tak mimo, tak budu dávat další videa a tak dále. Takže to je dobrý prostě. Jestli chcete, tak můžete dát odběr a lajčík. Je to jenom na vás, jakože. Já vás nenutím, je to na vás, jestli chcete mě sledovat. Tady hodím boxík, protože se hodí. Mě to se dostat do Wave 30 aspoň, protože za mě jako dobrý dá se v pohodě. Takže takový tip pro vás jen tak. Když chcete trošku zlepšit se v tu Tower Defense, tak prostě tak pojďte na můj Discord, neboli máte to prostě, budete to mít v popisku videa, takže v pohodě, můžete se klidně na to v pohodě podívat, jestli chcete. Hudba jako, jestli chcete, tak právě. Takže krásně jsem si to zvlekl. Máme si ještě. Tady dáme komandra. Aby to bylo lepší. Tak. Jinak do budoucna bych chtěl začít natáčet i Minecraft a streamovat Roblox a Minecraft, takže se máte na co těšit, takže v pohodě, jak chcete, podle toho, jestli chcete, jakože, takže v pohodě. Tak, pokud ještě dáme tomu. Jinak, jestli chcete na ten Discord teda, tak to budete mít v popisku videa, anebo to máte u mě na kanále jako popis, když tam, neboli odkaz prostě na mě, tam máte, když si rozkliknete můj popis. Takže v pohodě. Takže jestli chcete, tak můžete klidně. A kdo bude třeba chtít se být na streamu nebo na videu, tak ať jde na můj Discord teda. OK, tak jdem chvilku teda hrát a už nebudu kecat teď nějakou dobu. No, nějakou dobu. Prostě nebudu chvilku mluvit. Ne, protože moc kecám.
Tak chvilku to bude trvat. Jestli vás to nebaví, tak si jděte na někoho jinýho. Je to na vás příště, no. Takže v pohodě. Mě to nevadí. Takže, jako, hele, já to dělám jenom proto, že mě to baví. Takže, jestli hejty nějaký budu mít na Discordu, mě to nevadí vůbec. Jako, prostě jste lidi, máte svý práva, takže můžete si klidně hejtit a tak dále. Jak chcete, je to na vás prostě. Mně to může být jedno, já prostě to budu ignorovat. Nebo sice to přečtu, ale budu to ignorovat, protože nezajímá mě o tom prostě nic. Je to čistě jenom váš názor, ne můj. Já vám nic nemůžu udělat s tím, abyste to. Takže tým moudra tady dávám lol. No nic, no. Tak. Nevím, jestli to zvládnu. Jo, zvládnu, v pohodě. Takzvaně to takové. Vidíte, si dám takhle. Jen nejvíc by se hodilo si mít... Tady v pohodě. To. Easy. Lepší dávat nějaký ranger na strongest, nějaký na first. Je to lepší, přece. Rangera, tak. Jinak pro info, jestli chcete, tak můžete teda, že můžete prostě v tom videu, jestli chcete teda, je to na vás, jestli chcete, tak můžete i mluvit na tom videu. Ale nesmíte být prostý za mě. Já nepotřebuji za to ten $. No nic, no, prostě W. Není to těžký, ani úplně lehký. Jakože za mě nejlepší je Tesla, když je na max. Je lepší než minigunner nějaký, dává větší damage a ještě za mě je lepší než Ranger trochu, když má na max, jako. Nebo jako Ranger je dobrý, protože dává damage. Tesla je dobrá kvůli tomu, že dává damage těm více naraz, takže to je dobrý. O nic nemůžu to... Nemůžu to tam plesnout, nevadí. Tak jo. Dodělám. Takže hele, už se to zlepšuje, jako dá se to. Je to hard docela furt, jakože. Hlavně tady jede hard. Na něj vždycky umírám, protože on má vlastně lead a to je špatný pro mě, protože vlastně jediný, co zabije, jsou rangeři, takže kvůli tomu jich mám tady hodně. Jinak bych prohrál vlastně, no. Nevadí, no. Vadí, ale nevadí. Hodně silný, teda. Jsem nečekal, že to najednou takhle přijedu. To takhle silný.
Tak to jsem kuk. No nic, no. Tak tím pádem GG, dohrál jsem. GG, bye. Tak jdem do lobíčka teda. A dáme asi něco lepšího. Já bych dal asi hardcore jednu hru. Takže dáme si hardcore, pozor na to, takže hardcore je těžší, já potřebuji kvůli tomu, že já chci získat toho evolnutýho Juggernaut, neboli Juggernauta, evolnutýho minigunera. Mi zbývá jenom trochu, takže je v pohodě. Takže mi zbývá jenom 4 levely, takže na to asi zkusit to. Jenom zkusit jenom. Je GG jenom. Mně nejlepší mapa na hardcore je mapa se sochou. Může vám tam padnout socha za... A když dáte 3 waveky, když na ní kliknete a dáte 3 waveky, tak dostanete 10 gemů. Neboli tohle tam. Nebo je Oats, Crits, komu. Takže to je za mě nejlepší mapa, protože lepší tady asi není. Nebo jako pro někoho to je lepší, pro někoho to je horší. To nepřímo, jenom no, tuhle mapu nebo jenom. Za mě jako jenom doporučuji, jako. Takže je to jedno. Po skip musím dát 100 pro. Bych jinak prohrál asi. OK, trošku to slow mo. Slow motion. Save, no. Tak jdem to zničit. Kabum, kabla, kabum, no nic, buď ticho. Tak, přemýšlím, jenom jsem. Normálně to gameplaynu asi. Kdybych tady mohl dát. Mandra? Upgrade, no. To dodělám. No. Nevím, no, tak. Dám to, ale. Tam tohle. Upgrade a. Jdem na to. Komanda tady dám, stopro. Ten se hodí vždycky prostě, no, vždycky se hodí, takže jako, jdem na to. No, upgradenu. Jsem zapomněl. Tak, to trošku to je GG docela, to jsem zapomněl. Tomu jsem teď to docela podělal.
A naštěstí jsem to vrátil, takže... O. Se upgradenu to. Upgradenu mýho. No, Rangera ne, ale... Bohužel Rangera ne. Ale... Minigunera, aby jsem... Teda se dostal trochu. No nic, no. Nevadí, no. Tak asi... No nic, no. Tak asi GG, no. Asi, no. Úplně asi. Takže jako... Oni. Tak to jo, no. Ten trošku nedá. Nevadí. Takže já se tady s váma loučím a možná někdy bude stream a no 100% někdy bude stream a já se teda loučím s krásným Tower Defensem, takže no, takže prostě je to lepší, no. Nevím, jestli budu končit s tím Tower Defensem, ale za mě ještě budu pokračovat, takže přijďte na další video, když tak, jestli chcete. Tak čus.